Ne, neříkejte, že to dáš zase mě. Dělejte, dělejte to, dělejte to, dělejte to, dělejte to. Dělej, lej to. Ale krejte mě, idioti. Lej to, dělej, dělej, já stanu pryč. Lej to. Já se snažím, dělej. Jdi to tam. Děláš si prdel. Zajedete pro mě. Mě vždycky sekne, když tam si dám. Ne. Kámo, to si děláš prdel. Já se vždycky, když se dostanu k tomu, aby tam to nalajíval, tak on vždycky do mě sekne. No, teď přišel Tomáš, vole, a zase vyplitám brokovnici. A ty co, vejte tě venku, tak já se myslím, že vám pomůžu, a se zasek. Cože? Vem si klíč a odejď, vole. Dělej, vem. Dotankuj. To je benzín. Je tam všechno, jak je tak? Asi. Jo. Ty petardy, dělej, zabere, já pustím nazem. Použije tím číslem. Jo, já vím, to mačkám. Máš anglickou klávesici? Ne. No, tak jsi ty... Proč myslíš, že vám říkal, ať ti dáte anglickou klávesici, vole? Jo. Tak si to užím, vole, jako by. Bez anglickou klávesice. Tak byste mě poslouchali aspoň. Já jdu koukat na TikTok, tak si to užijte tady. A kde je ten benzín, aspoň mi řekni. Chytnej než na ale já ty jsi měl u sebe klíče, nebo ne? Cože? Ty jsi měl u sebe ty kyče od toho auta, nebo ne? Kámo, my jsme měli všechno, jenom jsme čekali ještě pár, no a... tak do tanka benzínu. No, ano, a kde jsou ty klíče teda? No, ty klíče spadly tam, kde jsem umřel. No právě. Nevím, kde jsi umřel, ale já jsem měl dotankován, no hledal jsem klíče. Klíče tankovat nebudu. No, protože někdo mohl ukrát, že jo? No, jestli má ona u sebe, no tak... Když někdo tam byl, bylo ona, že jo? Telefon dá. Tak čeká, až se mu nabije ten, vole. Aby chytnul. Krása, kámo. Hlavně mě sere, že jsme měli baterku a čekali jsme, až se nabije tanku, aby jsme odjeli, pak jsme jako měli všechno potřebné. Stane se, no. Rip. A lidi úplně k hovnu, ty vole. Jo, to je dobrý banger tam, nech brášku. Ale dechovku tam nedávej, vole, dej tam welcome to the jungle. Tam nedávej, to je idiot. Co pak, ty jsi Jason? Já. Myslím, že jsem Jason. Ty jsi Jason? Není, aha, ale Matěje. Jo, tak jo, tak dobře. Já jsem tady v tom velkém žlutém. Jsem v baráku. Já jsem v tom velkém žlutém. Já jsem v tom žlutém baráku. Tak potom tady bych to hodně rychle zmizel. Proč myslíš? Protože jsi baráku první jako první. Tak já to tady čeknu, co tady je. Nic, tak já odsud půjdu rychle a hajzlu. Ty vole, já jsem v tom baráku s telefonem, vole. Tak si zapamatuju, jaký to je. Nic. Ty píčo, on je tady, vole. Video. Podělá by si pomoc. Vidím Štěpána, čau. Čau, hubo. Čau, já jdu do kadibutky. Kontrole kadibutky. Jo, vždycky. To je taky barák, co tady? U baráku, kde? U žlutýho baráku, my jsme u žlutýho baráku, nikdo tady vlevo není. To tři u žlutýho baráku, já jsem tady takový doleva od žlutýho baráku. Doleva a dolů. Jsem tady sám. No pojďte, pojďte, máš vidíš mi dobrý hod. Pojď. Bych hlubu? Pojďte za mnou, pojďte za mnou. Výborně, pojďte za mnou. Jdeš na stamina. Následujte mě, uším. Tak počkej, mě jdeš na stamina, nemůžem běžet. Můžeme špět tak s kým.
pit ohuší. Budeme vyvolat nějaký mrtvole. Budeme pomočit jasnou hru. Já myslím, že to je ta budka jeho vole. To není ta jeho budka vole. Nebo jo? Já myslím, že tady je to místo, odkud se už spawnuje vole. Ne, to není ono. Musím vás vole, tak nevím. A to je jedno. A to je zase achievement. To co? Tady protektor. Nice. Tady šikanoval jednu cápku, tak asi bych šel sem. Tam je auto. Šel bych takhle v gengu. Tenhle gang bude určitě přeživší, to co tím. Já nemám ale ani v ruce pánvičku. Já nemám nic. Kde je ten černý střelec, nebo to tady snáhne? Ty máš černýho střelce. Hele, počkej, to je ono, vole. Co? To je ono. Kdo z vás je holka? Že? Je z vás někdo holka? Já. Tak jo, kdo si ten pochcený svetr nasadí? Nějaká čučka musí. Kdejte, pojďte, vole. Divol. Děláš to ty? Na demo. No tak, beru ještě pánu, dělej. Let's go, ale nepamatuju si přesnou proceduru, jakoby. A je tady quick sweater? Někde tady bude, to nějak se spawnuje. Pojď zadu, pojď. Tady? Dělej, ber ten sweater, hlavně ho nepoužívej jedno sebem. Hlavně ho nepoužívej. Ono ho pak můžeš použít u něj. Musíš mu sundat masku napřed. Hele, sekera, vem teď někdo. Nechci nic říkat, ale barvy mé pleti se tam se moc nevidí. A co mě s tím jasnem? Teď ven, ještě nic, hlavně to nepoužívej ten sweater. Já ho mám na musím sobě jenom. No to je jedno, tak to je všechno co potřebuji. Musím jenom sunat masku. Už běží ten homosexuál. Dobrej. Volá se lékař mi změk. Dobrý, máme ani brok s ním, píči. Hodně v míli, kurva vala ve vodě, nechci vejít. A proto plaveš? Tak zkusili jsme to, že jo? Já jsem vás rád užil. Ale břecha. Piči je tady. A v kundě staminu volá. Ty vole. Fuck you. Tak jo, navrhoval bych to jasný. Nedoprava. Nebo jde do toho. Mně už asi ta stamina. Píče, to se má stamina, oj kurva. Už mě má. Máš uteč, ureč. Když nemám stavidu. Ne, pěkně. Ten sápek je sek, a kurva. Tak jo, ten haus je právě bezpečný. Kurva. Like that asshole! A co bude víc za mě, no? Kde? Na mno. To mám vzorečku. Jo, snažím se, ale stamina je kurva. Já mám vůbec žádnou staminu. Já ho zkusím ještě jednu. Tady Tomáši, pojď. Já nemůžu. Okay. Já otevřu. A, kurva. GG. A to je otevřený okno. Je to hodně v kundě, Tomáši. Zavírám okno. To nemusíš, to naopak mě otevřený. Tady je otevřený automaticky. Měl by se něco proti němu. Hlavně mi řekni, kdyby vešel dovnitř. Je to mám zjistit asi. Už bouchá do dveří. Už tam neje. Ne, proč ho vedete ke mně do prdele? Vy jste úplně hloupí. Ty jsi nám zdehnul. Jo, a měl to dobrý důvod, tady je baterka.
Máme kanister tam. Ježí. Je tam tu. Kurva. No, jdu sem odpočívat. Tady ho nenapadne. Že by někdo mohl být. Vedel bych utek za máši. Taká přátelská rada. A jestli chceš, tak chcem. Ale dělej. Něco. Ale tady je sekera. Ježí, kedy jste. Kazeťák. Mám magnetofon. Zavíráš, kurva! Tak jo, odcházím. Tyhle už to tady nebaví. To mě říct, že je tady. Tak jsi hluchý nebo co, to tady rozjeval dveře, jo? No co? To týpek fotlás to dělal taky. No tak... Tak kurva. Co je? Má rage. To je co? To, že vykopne dveře na jednu ráno. Ty jsi v tom baráku nebo kam jsi šel? A teď tam jako vždycky zemnou. Na co tam čekáš? Cože? Na co tam čekáš nahoře? Schovávám se. Jo, ty jo. A ocenil bych, kdyby si ho sem klidně nepřivedl. Tak jo, když nejde za mnou, tak... Nebo ten vedle? Já jsem ten tady u celnice. Dobrý, tak já to bylo. Jsme hodně v prdeli, řeknu to takhle upřímně. Máš mapu? Ne, nemám nic, mám se jenom sekeru. Dobře, tak některé chvíle. A do prdele. Je nahoře. Já jsem. Tady vypadá ten barák hodně hezky. Tam jsem myslím byl, ten je celý vyprázněnej. Kdo stojí? Ano, tak. Petardy. Kdo? Petardy. Jo, taky si rádi soužitečně. A když nemám jak zapnout, tak je mi to govno. Tak si čekni anglickou kávnici. To bych musel vypnout teď. Nebo jako přepnout se do vidlí, takhle. Když máš už Windows a mezerník, tak to přepne, ale nerisku, aby to vydalo. No právě. Tak jo, zabarikázali si teď, že jsou ty dveře zamčený. Ale tady je benzín, můžeš ho vzít? Jo, no, nemám sekerku, tak to nemám nic do mě sekeru. Vemte ten benzín někdo. Tak to vem ty, Tomáši. Vemte cokoliv. Aha. Kurva, ale tak... Au, ajs! Já jo. Tak si jim to udělali. Někde máš auto. Tady mám auto volá. Běž v té vodě. Udám, kde seš ty. Aha, to nejseš ty. To je nějaký ten druhý. Říkám k té vodě, vole. Tak mám někde voda asi.
jsi slepej, nevidíš vodu. Když nemám mapu. Ty vole, tak máš mini mapu, ne? No, tam vidím 10 cestíček. Řekni, jestli je to doprava nebo doleva. Mám vědět, vole. Mám zase něco. Jestli mi pomoct, jako já se snažím opravit auto. Tak když nám řekneš, kde seš? U té vody, vole. Ale ta naše minimapa nedosáhne k vodě. No co já s tím mám dělat? Štěpáne, jsi tady vlastně? Že? Jsi tady, že vůbec nic neříkáš. Já jsem mrtvý. To jsem pochopil, ale... A... To jsi mi řekl brzo, že tam je past. Bacha, bude tam past, dobrý. To jsi mi řekl brzo. Zavolal jsi tam jeho Jarvise. Zavolaj tam jeho Jarvise, tady v té místnosti tě volám. Vezr... Dělej! Tak teď už... Do toho baráku, zavolej ho. Teď ser už... na to. Teď už to na tank hovilo. To máš jí. Je to už tam tankovaný, jo. Vlez do toho baráku. To zavolej toho tam jeho Jarvise. Třeba bych okno. Dělej, vlez tam tím oknem, co děláš. Dělej, vlez tam. Najdi vysílačku. Dělej. Vidíš vysílačku? Tak tady vědně není. Popelně asi nebude. No co? Tady jsi byl, ty vole. Tak na to projdu, ne celý. Aha, co? Tady je, dělej zadu, dělej, volej. Ne. Volej, dělej, volej. Anyone out there, you have to come to camp Crystal Lake. Dělej, dělej, zavolej ho, pak jde to auto. Zavolej ho, pak jde to auto. Oh God, he's killing us. Help, please, someone. Teď ti máš počkat, aby strašky. Počkej vteřinku. Doprčit. Dělej, jdu ta auta, vole. Když mám před sebou toho kreténa, tak asi nepůjdu do auta, ne? Řekni mu, ať přijde toto. Ne! Prosím, ne! Naviguju, jestli mu. Jak mám vědět? To máš, potřebaš to jít 50 vteřin. 50 vteřin potřebaš to jít to máš. No a co mám já potom jako vědět? 40 vteřin. Tak teď je... Teď máme 40 vteřin. Au, au. Nevylejzej, nevylejzej, on pro to řidiče. Kolik? To už dáme. Kreslen, Jason seknul. A řekně portu. Nice, Štěpán 20 vteřin. A nevím kam mám jít. Oh, to je jedno kamkoliv, no to skončí potom. 10 vteřin má. To se zdržel prostě. To máš jí 9 vteřin. Vylez auto. 3 vteřiny. 1 vteřina. Nice. Nice, on to nestí. On to nestí. Vůbec neslyším, co říkají, takže... Vatka se dneska nesměje, chudák. Děkuji za rady ohledně toho. Čo? No, co mám dělat? To ironicky neuvážím. Ne, to myslím vážně. Dobře. Když mi řeknete, kde jste, ha, mám benzín, kámo. Hele, volám vysílačku toho týpka. Tak počkej, tak mi řekněte, kde jste, já vás navedu k sobě. No, já jsem u toho baráku.
Ty píčo, ale nějakou lokaci mi řekni. Já jsem s Houbákem. Kousek před, jo, ty jsi vždy super. No, tak hele, buď si tam tři, ne. Jsme tři jsme tady u dvou baráků tří. No tak pojďte nahoru, nahoru. Tady blízké je Plachetnice. K Plachetnice. Jak je ta Plachetnice, tak přes řeku úplně rovně, ale nechoďte přes vodu samozřejmě. Takže okolo, Tak jo. A potřebuji auto, auto je u červeného baráku. Tak pojďte k žlutým barákům. Hele, počkej, tak mám natankovat loď, anebo auto? No já nevím. Kde seš? Já jsem šel teda od té jachty, jo. No tak hele, tak... No, tak pojďte k těm oranžovým barákům. Když nevíme, kde jsou oranžový baráky. No tak počkej, tak se sejdem u... Stůj. Stůj Tomáši. Vidíš mě? Když jsi tam, kde ten, jo. A vzhledem k tomu, že u vás byl JJ, tak půjdem nahoru? Pojď za mnou. Tak kam půjdem? Já bych šel doleva nahoru. Asi bych šel tady někam doleva nahoru. Počkejme, že jsem tady chtěl majka. Ale se tím jde do HR. Ty sračka tady. Jseš ty za mnou? Jo. Já nemám zase, ale to... Já nemám stamina. Ruku počkej, já si musím nechat doplnit. To zrovna nepřijde pan. Tady otevřu okno. A řekl zajíči motorovou krvou. Pojď. Jo, tak to vznikla kasela. Vem tu pas a dej tam, dej tu pas před dveře, dělej. Tap. Au, když by do ní měl být. Au. Mně se líbilo, jak Karel přihlížel tomu, jak, já, jak mě tam ubí. Karla, já se si to dělám. Já víš, že už jsem chyropraktikoval. To bylo sarikný, no?